My vás zdravíme dneska při komunikaci s Ebe Olie z 12. dimenze. Ebe Olie je humanoid a dneska je 11. ledna 2022, takže to bude naše první komunikace v tomto roce, roku 22. 11. ledna 2022. A tak to jsem chtěla říct. A tady je vedle mě nejhlavnější médium. Já se ráda představím sama. Zdravím vás, milí posluchači. Tady je médium Ivanka Podhráske. A uvidíme, co se od Olie dneska dozvíme. A tak asi na to půjdeme. Ano. Ještě bych vám chtěla něco na začátku říct. Co se mi stalo v astrálním cestování. V tomhle týdnu, no bylo to asi předevčírem, že jo. No, takže mi chtěla pohltit portál, jako plazmatický portál, dá se říct. Bylo to jako světelný, jako plazma, jako vydávalo to jako plazmu, bylo to jako světelný, bylo to jako oval a bylo to takový jako houževnatý a zrcadlení. Bylo to jako vejce ve tvaru, jako takovej oval, jako jo. A najednou jsem někde jako byla, prostě ono to ke mně šlo a chtělo mi to pohltit. A já říkám, já jsem se schovávala, ještě tam někdo se mnou byl a schovávala. A pak jakási bytost mě špehovala, chtěla mě chytnout do toho portálu. Byla taková černovlasá, zahalená, retušovaná, aby nebyla poznat, byla vlastně jakoby maskovaná, retušovaná, zašifrovaná. A chtěla mě lapit do toho portálu. A já jsem se zase schovávala a zase jsem se schovávala. No, nakonec jako jsem tam nešla do toho portálu. Abych se taky nemusela vrátit do svého těla. Tady mi skáče do těla, že většinou, takže ještě straně cestu. A teďka jsem potkala maminku ještě jako až potom, která zemřela, že je to 11 let. Nebo 12 let to bude v dubnu. No a ona říkala, že je někde až za branama nebes. Je říše za branama nebes, kde jsou a těsně za branama nebes je říše existuje a tam mají jiný letopočet. Prostě mi řekla úplně jiný rok, jiný letopočet, že tam neplyne pozemský čas, tam vůbec, ale prolínají se s tím naším a my se tak nějak prolínáme a to tak nějak bylo všechno, takže i ta mamka do toho, že portál ten něco jako má s ním společného určitě a děje se hodně zajímavého. A zázraky se budou dít víc a víc každým dnem, budou přirůstat ty zázraky a růst. Protože právě se prolínají ty časové osy. A o tom Olie dneska určitě bude chtít sdělit, protože já to cítím telepaticky, že o tom bude chtít sdělit, ale ještě i o dalších jiných věcech důležitých bude chtít Olie sdělit. Takže jsme zvědaví. A můžeme se pustit do komunikace. Ano. Tak fajn. Ebe Olie, zdravíme tě. Aleluja, o. Aleluja, o. Vítám vás. Chaos ve světě. Nesmíte vnímat chaos, který je holografický. Vy jste čisté duše, které jste přišli z určitých úrovní na tuto vaši zem. A ne s holografickým projekcí. S holografickou projekcí. Na to si dávejte lidé pozor. Přijde je holografický fragment. Je to holografická projekce. Je to proto, že je to stáhnutí do nižších úrovní bytí.
jelikož reptiliáni jsou sice charismatický, ale jsou nebezpečný a vypočítavý a zlý. Ale a velmi málo inteligentní. Mají nízkou hierarchii. A oni právě z té jejich dimenze, která pohltila supernova, vlastně gamma záření a asteroid nadále, ale to zase v průběhu vrstvení jiných časových os. Takže a právě oni se vyskytli, jejich dimenze se prolnula s vaší a právě jejich rušky vyrostly na váš povrch. Oni vlastně povstali na váš povrch. Jako legie reptiliánské temnoty. Olie nazvat. A za každou cenu oni se přivlastňovali i planetu Zemi. Věříkat Zemi. A právě jak se dimenze prolnuly, oni vaši 3D dimenzi, která byla sice pokojná, ale holografická i bezreptiliánská agenda, tak oni si to přivlastnit, protože to se líbit reptiliánská agenda, holografická projekce, která ovládá kvantový mozek lidstva a stahuje do zajetí do své dimenze. Oni nechtějí, aby lidstvo zestoupilo do jiné dimenze, kde holografická projekce neexistuje. Proto se opravuje časová osa, protože kvůli porušení kosmickému zákonu. Oni porušit kosmický zákon, porušit osud a vše, co s lidstvem souvisí, protože vy jste na tuto zem přišli s určitým cílem. A to se musí zastavit. Oprava, kvantová oprava časové osy prochází teleportací. Časoprostorem, teleportačně. A oni nechtějí toto dopustit. Proto útočí víc a víc, aby to zastavili. Chtějí tu svoji úroveň bytí ve 3D, ve třetí dimenzi. Jelikož to vyhovuje i jejím dimenzi, jejich, pro klony a bioroboty, pokud by byla nutná jaderná zkáza. Oni se umí schovat, umí porazit i ten zbytek lidstva, kteří se nepodají jejich zákonům. Ale vy jste silnější a porazíte to a vzestoupíte. Proto oprava časové osy je velmi důležitá v tomto zestupu. A vyvíjí na vás tlak a tím tlakem oni se živit. Nesmíte poslouchat okolí. Musíte poslouchat svoje srdce kosmicky, svou duši. Pak zevstoupíte. A jaderná zkáza se vás netýkat. Protože budete silnější a budete v jiném rozměru. Nezemřete. Pouze vědomí bude jinde. A právě tím zastavíte vaši původní existence. Vím, že je to těžké pochopit kvantový vzestup.
Nejde o zemření, smrt neexistuje totiž. Takže vy musíte kvantově myslet. Ve vaší mysli se odehrává plno mnoho molekul kvantových částic. Ve vaší mysli odehrávají se plno kvantových částic. A teď ty částice nesmíte zničit. Musíte je použít a využít s otevřenou myslí. Pokud ji budete mít uzavřenou, někde ty částice nebudou fungovat. Musíte otevřít mysl a pak teprve budou fungovat. Olie vydává na váš povrch frekvence světelných částic. Ale máme dematerializovaná plazma. Naše plazma se musí dematerializovat z úrovně posunu na oběžné dráze pro polohu vaší atmosféry, ionosféry, aby to pronikalo světelná plazma. Naše loď se mnoho vyhýbá různým manévrům u vás v atmosféru. Jelikož atmosféra vaše země je poškozena. Je tam mnoho metan, mnoho, co dusí vaše plíce. Vše je úmysl ve 3D holografický. Vy, lidské bytosti, jste doposud žili v domění, že žijete na krásné planetě Zemi. Ona je krásná, ale pláče. A nikdy nechtěla temné síly opět vrátit zpět. Už ji tehda hubily temné síly vaši matku Zemi. Už tehda vyvolali projekce různé asteroidy lítat. Vše vyvolává projekce programem. Vše se dá z vesmíru převolat. A reptiliáni jsou teď bezmocní. Chtějí vás získat jako otroky a klony. Otupují vás materiálníma zprávama. Jako je televize u vás říkat, rádio a jiné pohromy, které zapadají do programu holografie. Je to chaos. Vy jste nepřišli sem na vaši zem kvůli chaosu, ale kvůli sobě. Jak byste si toho měli vážit, co máte uvnitř vás. A ostatní jsou pro vás cizinci. Nesmíte poslouchat vaše vůdce, jsou to cizinci. Oni by vám nikdy nepomohli a nikdy by nestrčili za vás ruku do ohně, by říkat.
Oni myslí jen na sebe, na svůj projekt a projekce hologram. Oni chtějí eliminace lidstva. Spolu s temnými silami jsou to loutky, jak on je říkat. Věřte a bude líp. Musíte chtít i vy, aby bylo líp. Olie sdělit, že bude líp. Olie to vidí ze své lodě, ze svého komputru, že bude líp. Ale pořád nevidíme probuzenost více lidstva. A to je špatná věc. Vidíme naději. Vy taky musíte vidět naději a sílu a vše, co souvisí s vaším kvantovým životem. A teleportace bude v budoucím čase skutečnosti. Ovšem na jiné časové ose. Je mnoho vrstev časových os. Vrství se. Vrství se a vrství. A jsou i opravy, ano. Pokud se poruší kosmický zákon, tak musí být oprava časových os. A to se teď děje. A právě nejvíce při vzestupu. Vzestupy se opakují, otevírání vězných bran se tež opakují. Jednou se uzavřou, jednou otevřou, ale vzestupu teď ještě je čas, do 2022, do konce rok, otevření vězných bran. A ty říše, co existují těsně za nebesích bran, těsně za nebesích brán, to zcela evidují. Oni ví, co nás, vás čeká tedy. Vás, co čeká. Protože mají navrstvenou časovou osu, mají opravenou už dávno. Už prošli vzestupem, je to duchovní úroveň dimenze. Duchovní dimenze, která má vrstvení časových os. Je to okamžik bytí ve všech úrovních. A? Všechno má svůj cíl a záměr. A vy musíte věřit ve vašem kosmickém srdci. Olie už Ivana naučit o těchto věcech mnoho. Proto mi Ivana, mi učitel Ivana, duchovní učitel. Přesto z jiné dimenze, z jiných vězního systému a z jiné planety. Ivana má průvodce, který může províct prostorem a časem. Prostoročasem přes portál. Pokud, Ivano, nebudeš mít průvodce, nemusíš se vrátit do těla zpět. A Ivana, musíš dávat pozor a musíš se v astrálu též maskovat. Ty to dokážeš, Olie to ví. Nemůžeme ti v tomto zabraňovat, protože má o tebe zájem mnoho jiných éterických bytostí z jiných prostorů času a který tě potřebují, aniž by se z toho byla vědoma. A
chceš dávat pozor. Pozor, pozor, no musím. Já, Olie, ví, co sdělit. Naše plazma v lodi, Olie, sdělit, že jednou Ivana vzít. Tu je také způsob portál. Plazmou. Portálová plazma. Plazma portál. My v okamžik. Olie říká brzy, vezmeme tě, ale je to okamžik. A okamžik může být i budoucnost. Jelikož minulost, přítomnost, budoucnost se prolínou. My neuznáváme čas, váš pozemský, my uznáváme časoprostor. Takže pro nás hned, jak třeba pro vás za 100 let, nebo za 10 let, za 20 let, nezáleží u vás, je to jinak ten pozemský čas. Olie, nezdělit nic varujícího, ale utěšujícího, protože vy všichni jedinci lidského druhu máte vnitř velkou sílu a tím můžete změnit svět. Takže nemůžete vidět svět největší tragédie. Vy vidíte hologram, který, s kterým jste na tomto svět nepřišli přece. Takže. Nepřišli jste s hologramem. Přišli jste kvantově na tento svět, do této časové osy, do této úrovně. Časové osy při tomto vašem zestupu jsou velmi důležité, proto Olie o tom sdělit. Ivana dal pod kódem do mysli, uložil, Olie já uložil Ivana do mysli, myšlenka, telepatie, oprava časové ose. Protože to je velmi důležité. Ano, je to pravda. Víte o tom. Na všech úrovních musíte změnit tento svět váš. Nesmíte si nechat vzít svobodu vašeho žití. Naše antigravitace napomáhá též časové ose. Jelikož vysíláme paprské světlo a lásky. Naše antigravitační loď, vše je to jako organická součást našeho bytí a vysílá tyto frekvence živé hmoty do vašeho prostoru. Vlastně světlo a láska není hmota. Je to energie. Časoprostor je energie. Ve vesmíru je hmota jenom malinkou nepatrnou součástí a prostor čas. Nepatrná část hmoty ve vesmíru. Energie dělají zázraky. I dávno jak to u vás vědět. Reptiliánská agenda též to vědět. Že vesmír je součástí všeho bytí.
A oni nesnáší, že nemají duši, že nemají emoce, že se je vyskytli jen tak někde, kdysi na vaší planetě. A asteroid zahubit je na jiný skázi, jiný prostoru. A oni se chtějí zmocnit vás, nabít se klonama, nabít se otrokama, nabít se biorobotama, strachem. To je drží přeživot. Jelikož jejich struktura je nevyzpytatelná. Oni se mění projekcí, hologramem a metamorfóza, pokud zrovna jdou ze své dimenze na povrch. A oni ví, že jejich hologram se rozpadá tělo. Takže chaos, vláda a vůdci. Jednoznačná věc, nevěřte jiným, ale musíte věřit hlavně sami sobě. Nikdy nevíte, kdo je cizinec z jiných světů a kdo je lidská bytost. A kdo je hologram? Kdo je biorobot? U vás budou převládat bioroboti ve velkém. Bude to novodobá civilizace ve velkém. A bude to chaos ve velkém. Lze sdělit, že bude záhuba ve velkém. Záhuba už jen toho, že se mění civilizace. Ano. Naše loď pulzuje nad prostorem, nad vaším povrchem. A opět manévruje. Olie už často říká, že manévruje loď. Jelikož je nedostatek plazmu. Opět. Musíme. Naše loď je vlastně jakoby taky organická, houževnatá. Všechno tam máme. Houževnatý. A naše baňky u nás na zemi. Houževnatý všechno. A organický tež. A tak my musíme nabíjet vlastně tu organickou součást ty lodi a baněk určitou energii, která se podobá plazmě, ne jako vy používáte, ale máme jinou plazmu. Musíme to nabíjet energii antigravitace. Antigravitačním pohonem. Ještě, který u vás není taky znám. My máme jiný antigravitační pohon. Vaše lodě vlastně nemají ani, vy neznáte tyto věci. My využíváme též volná energie. Vy ne, vám to bylo zakázáno. Nikola Tesla byl umlčen. Venuše. On tam je, opět tam graduje Venuše. Byl umlčen kvůli těmto věcem a i Thor. Thor? Ano. No, tak řekni něco víc o tom Thorovi. Ano, on umlčen též v těchto věcech. On též spolupracoval na zemi jako Nikola Tesla.
Tohor není od komunikace. Tohor do nás nezapadat. Tohor nekomunikuje s nikým. Pouze s Aštar velitel. Velitelství. Tohor je pouze navigátor. Přes Aštar velitelství. Tohor existence. Tohor Venuše. Aštar ptah. Spolupráce, velitelství. Ale v jiném eterickém prostoru. Oni se znát přes portál všem a zná se. Jelikož je to vaše sluneční soustava. My, Olie, jsme dál, my jsme na hvězdný systém a my s ním máme spolupracovat. A Aštar, pozor, Aštar. Olie už se nebude vyjadřovat ke slovo Aštar. Chaos. To je u vás jako náboženství, to přece není možné, že uznáváte Aštar, lidský druh. Není to možné a s ním se musíte smířit. No a bude s náma komunikovat Aštar v restauraci? Ne. Ne? Ale ptah. Ptah teda bude s náma mluvit. Ano. Ale nepatrně. A proč nepatrně? Je to jejich cíl. Nemůžete chtít něco, co oni nechtějí. Nemůžete vyžadovat po někom cizím z jiných různých systémů, vlastně z vašeho systému, aby jste nutili mluvit. Oni mají svůj řád, svoji hierarchie. Teď minule Ebe sdělala, že s náma bude mluvit hodně. Nebo předminule. Ne, nebude s vámi mluvit hodně, jelikož záleží na okamžicích. Okamžik rozhoduje. A tak někdy ne, že někdy bude a nebude. Rozhoduje okamžik a možnost přes portál se k vám dostat. No a bude ten portál otevřený delší dobu? Do 2022, dokud se lidstvo neprobudí. Teď už je rok 22. Dokud se do konce roku lidstvo neprobudí 2022, budete stále uvězněny v hologram 3D. Ale pořád jsou naděje časových os, že můžete zastoupit, budou opravy více časových os. Pokud to tak bude. No, ale ten portál bude otevřený? Nemůže to tak nechat být. A ten portál, jestli bude otevřený díl? Ne, nebude. 2022 aha. Uzavřít. Teď už je, teď rok 22. Do konce rok. No takhle, do konce roku. Brány hvězdné se otevřely od 2000.
2020 do 2022. To je vzestup. Probíhá vzestup u vás na Zemi. Vy počítáte roky. To je ale okamžik. Tak sdělovat, jak pozemsky u vás to končit. Máte ještě šanci zastoupit. A musíte, máte šanci, pokud budete poslouchat sebe, pokud budete poslouchat svoje já, svoji důstojnost, své srdce kosmicky, a pak se vše změní. Jinak se nic nezmění. Já vím, že něco Olie říkat špatně, ale Olie říkat pravda. Vy máte svůj řád, my máme svůj řád, všichni bytosti na celých galaxiích, v celých intergalaktických vesmírech mají svůj řád. Intergalaktických vesmírech, je více vesmíru. A ne, všechny jsou obyvatelné. Pouze civilizované dimenze v určitých intergalaktických vesmírech. A budou se tam ještě zmotňovat trubičky v té restauraci? To je malichernost. Malichernost, já vím, ale tak se ptám. Olie je polobůh. Nebude Olie se stotožňovat to, co je restaurace. To jsou jiné entity u vás v jiném rozměru, přes jiný portál. Olie je též přes jiný portál. My nechápeme tento systém. A my na oběžné dráze se také nestotožňujeme s Mezigalaktickou radou Plejáda a tak. Jsme většinou jinde, pozadí. Protože k ním nemůžeme zapadat, jelikož jsme jiný hvězdný systém. Ale to Olie sdělovat už vícekrát. Oni o nás ví, my o nich, ale nebudeme se s nima stotožňovat. My máme jiný úkol, my máme jiný záměr, my máme jiný poslání tady s váma lidským druhem a tak to je. Olie sdělit pravda. Ano. Ach jo. Manguška nechrápe dneska, nebo chrápe. Jurej, maláska. Veď, Manguško, jsi maláček, no. No, totiž můj pejsek byl nemocný, víte? Veze svátky, no. A já jsem prosila Legii Andělu, no, Anděla svého, který mi jednou zachránil to srdce. Prosila jsem tebe, Olie, a vím, že zachránila Mangušku. Nás vracela, nemohla jíst, ochrnutá a nakonec se z toho dostala. Takže díky nim, já jsem je prosila, když člověk prosí a když bude prosit, ať je na zemi klid a mír a láska, tak to taky tak bude. Protože myšlenka je živá a tvoří realitu. A to nezapomínajme. Každý slovo je taky silný a tvoří realitu, že slovo je z myšlenky a tak. A takže tvoříme i slovy myšlenkama. Tak to je, tak to bude. Takže. I když každý má svůj osud u vás na zemi,
musí prožívat i to špatné, i to dobré, ale vy se právě musíte naopak napravit pro zestup do čtvrté dimenze. To je jenom vaše minulé bytí, hustota bytí. A vy musíte pokračovat dál v cestě. Bez nějakých překážek a narážek. Jinak pohltí temnota světlo. A světlo odráží temnotu. A světlo je všude ve vesmíru. Vy jste přišli světelně. Takže to musíte odrazit. Světlo vždycky odráží temnotu. No. No a co bude v roce 2023? To je měřítko, které neexistuje. Existuje pouze okamžik. To vy jste si vytvořili vy jste si vytvořili ročníky, historie. Historie se opakuje, proto nemůže být datum dál a dál, že jo? To vás nenapadlo, lidské bytosti? Když historie se opakuje, jak může být datum pořád dál a dál? Všechno stojí. Vy jenom sledujete, jak to letí. Všechno je okamžik, všechno stojí. Čas neexistuje u vás. Je to jenom minulost, budoucnost, přítomnost, který se prolínají. A to je ten kvantový okamžik právě. Tak, a to právě je. No jo, ale předminule Ebe sděloval, že Aštar s náma bude mluvit hodně. Tak se to... Aštar! To mi právě leží v hlavě, že najednou ne, když říkala, že jo. Aštar ne, ptach. Vše se mění, no. Jako koloběh. Třeba se to může změnit a bude portál otevřený díl. To se taky může změnit. Ilona, Ivana, buďte sami sebou, prosím. Prosím, Ulie, mám nad váma ochranu. Musíte, Ivana má otevřená mysl, musíte více vnímat, Ivana vnímat, ale Ilona otevřít mysl více. Chaos. Musíte především vědět, kdo jste vy, že nejste co, ale někdo. A potom uvažovat nad tím, co se děje kde jinde. Váš svět se zbláznil, říkat Olie. Chaos. A Olie sdělovat více chaos. Vícekrát chaos. To mi vždycky říkal chaos. No. Proto se musíte probrat.
lidstvo, myslit polie všeobecně. Ivana je probuzená bytost. No. Olie má loď nad vaším povrchem pulzuje a brzy se bude vzdalovat i naše spojení. Je to kvůli oslabené plazmě? No zajímavé. Olie ví naše loď vydávat frekvence zvuky, než se vzdalovat. Je to jako hukot, který je u vás netypický. A zanecháváme za sebou zář. Pokud je plazma silná, zář není. Pokud plazma slábne, zář zanechává. Protože odchází ta plazma z naší lodě. Ve vaší hustotě atmosféry. Vlastně jakoby nad vaším zemským povrchem, už tam a v atmosféře se rozplyne více do spod. Do té atmosféry do spod. Tam atmosféra není, že? Na oběžné dráze. Ale pokud to padá dolů a spadá, což padá, pokud se nedematerializujeme, takže to má spát a tam se rozšiřuje dolů. Jako pásmo kouře. Pokud jsme dematerializovaný v lodě, tak to není. Naše loď se mění jako my. Pulzuje, vibruje. Zaznamenává údaje. Na monitor, projekce také, jak má pleiáda. Vaše údaje, minulé, budoucí i přítomné, zaznamenává vše do bodu a udáváme to do kódu, které pak se může budoucí civilizace rozluštit, kterou budeme obeplouvat. Budeme jednou spojení, ale ne na zemi, ale v nebesích. Odsud jednou půjdou údery informací a kódu z nebes. Jednou se to stane, budete vidět hvězdy ve dne, budeme dávat informace z nebes, budeme to posílat jako paprsek, a to je plejáda rasa. I Arturian Rasa. Však budeme brzy všichni ve spojení. Ve větším. To poznáte, pokud se otevřete svoji mysl. Tak. Se už mám končit, já už jsem klonala. Olie už vzdalovat. Vibrace oslabovat.
A Olie radit, nevšímejte si chaos, svět. Všímejte si sebe uvnitř vašeho bytí. Tam máte největší kvantovou část, která, kterou jste sem přišli na tuto zemi. A tím, to je váš úkol, váš osud a tím se řiďte. Vrce u vás, vevnitř, ve vašem větru. Tím, se temné síly odrazí. No, odrazí se. Ach, jen. Takže žádné války, žádné nepokoje, mír a lásku ve vašich srdcích přeje Olie v tomto vašem roce pozemském, který funguje za určitých frekvencí a podmínek. No jo. Olie končit. No, tak děkujeme za komunikaci. A ještě já chci něco říct si. Olie končit, aleluja, o. Mějte se všichni v lásce a v radosti a myslete pozitivně a vnímejte sebe, ne okolí. Tak já jsem vás... Děkujeme. Aleluja, o. Aleluja, o. Já jsem vám ještě chtěla říct tady, milí posluchači, jo. Děkuji všem posluchačům, jo, za vaši podporu. Každý vydáváme... Jsem moc za to ráda, jo. A každý vydáváme energii určitým směrem, jo. A zpětně ji přijímáme různými způsoby. Jednou z nich jsou i peníze. Proto pokud se vám video a telepatické moje sdělení líbilo, můžete mu energii vyměnit za vaši energii peněz, které můžete poslat na můj účet 1100200903308000. Děkuji vám, mám vás moc ráda. Všechno krásné v novém roce vám přeje i Olie. Hodně zdravíčka, hodně lásky a světla. V duši a v srdci. Tady. Tak. Tak jo. Takže děkujeme moc. Děkujeme. Vážím se vás, milí posluchači. Mám vás moc ráda. Já taky. Děkujeme. Děkujeme, Olie, díky. Bylo to pěkný. Ano, že? Ano, jo. Tak se mějte hezky a příště... Naviděnou a naslyšenou. Ano. Jo? Ano. Ahoj. Ahoj a mějme se rádi. Mějme se rádi. A děkujeme moc. Ahoj. Tak já to vypínám. Ahoj. Ahoj, počkat, vypneme.